Hodně smutná zpráva zasáhla kapelu The Rolling Stones a především frontmana Micka Jaggera. Jeho přítelkyni našli v pondělí oběšenou v jejím newyorském bytě. Mick chodil s Lauren Scott už dlouhých 13 let a zpráva o její smrti ho pochopitelně úplně zlomila. Nikdo tak neví, co teď bude s kapelou a jejím plánovaným turné.